Společnost Com Group je na trhu dneska přes 20 let a od začátku se věnujeme outsourcingové činnosti v rámci IT oblasti. Pobočky máme v Brně, kde je centrála, pak je další pobočka v Praze a nejnovější pobočka, která už je 10 let na trhu v Ostravě. Nejvíce využíváme požadavky. To je naše stěžejní činnost. Začínáme využívat modul pro řízení projektu, kdy se učíme s tímto řešením fungovat, snažíme se optimalizovat procesy podle toho, tak, abychom to mohli plně využít. A jako další výzvu v podstatě pro krátké období máme využití modulu fakturace. CMko vnímáme jako největší konkurenční výhodu, která nám umožňuje mít perfektní přehled o spravovaných zařízeních, připravit se předtím, než na to zařízení technik vstupuje a vlastně mít náskok v rámci řešení incidentu u zákazníka. Už jsme jednou se snažili vybrat a vlastně zkontrolovat, jaké jsou produkty podobného rázu na trhu. Tehdy jsme se věnovali vlastně testování jiných produktů a vrátili jsme se k řešení CDesk InnovaLogic jako velmi optimálnímu řešení, které nabízí perfektní funkcionality. Je to zcela určitě na jakoukoliv společnost, která vlastně řeší a potřebuje evidovat postupy, servis, jakékoliv činnosti vůči zákazníkům. Umíme ocenit na spolupráci se společností InnovaLogic to, že pracujeme v stejném nebo podobném oboru a velmi často narážíme na to, že naše požadavky jsou zařazené do vývoje a umíme se vlastně podílet na vývoji tohoto produktu. CDesk je pro nás vlastně centrálním sběrem informací od zákazníků, z jeho infrastruktury a centrálním místem pro komunikaci s uživateli. Používáme diskuze, používáme externí maily a tím pádem se můžeme postavit do pozice, kdy všechna komunikace je transparentně v CDesku. To znamená v rámci zástupu techniků, v rámci změny uživatelů, vždycky umíme dohledat historii, umíme dohledat kontinuitu komunikace. CDesk má velmi krásně definované SLA pro jednotlivé zákazníky, pro jednotlivé druhy provozu a hlídá SLA na jednotlivých požadavcích a upozorňuje na jejich dodržování a tím usnadňuje i vykazování vůči zákazníkům.